Ahoj, děti, podíváme se na stranu 39. Je nadepsána pamětné dělení se zbytkem. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Tady je nějaký postup. Ten výpočet vypadá trochu složitěji. Pojďme se podívat tady na tu animaci a postupně si to vysvětlit. Tak o co tady jde? Pamětné dělení se zbytkem, dělitel je zakončen nulami dělenec, děleno dělitel. Aha, tady je ta nula, takže počítáme 170 děleno 40. Jak na to? Najdeme nejbližší nižší násobek dělitele a ten vydělíme. 40, 80, 120, 160, 200, to už je moc, 160 je nejbližší nižší násobek. 160 děleno 40 je rovná se 4, no ale to by bylo málo. Ano, zbytek, zbytek, jak na něj. Rozdíl mezi číslem, které dělíme, a nejbližším násobkem napíšeme jako zbytek. Rozdíl. Takže odčítáme. Číslo, které dělíme, 170 minus nejbližší násobek, a to rovná se 170 minus 160 rovná se 10. Takže příklad: 170 děleno 40 rovná se 4, zbytek 10. Zbytek nesmí být větší než dělitel. Jelitel je 40, zbytek 10. Výborně, 40 je větší než 10. Tak to vypadá, že jsme počítali dobře, ale výsledek si ověříme zkouškou správnosti. Takže taková zkouška. 4x40 rovná se 160. 160 plus 10 rovná se 170. Takže teďka jsme se opravdu přesvědčili, že jsme tento příklad vypočítali správně. Tak. Teď jsme si to pomalu vysvětlili a půjdeme na cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak na ty, abychom nezapomněli. Tak. 19 děleno 5, tak to je jednoduché. Ne, stejně si ale hledám nejbližší nižší násobek čísla 5, takže to je 15, vidělím. Děleno 5 je rovná se 3. 3x5 15 a do 19 chybí 4. Já si dám takhle jenom ten zbytek do závorky. Zkouška správnosti. No, jsem to teďka dělal? 3x5 rovná se 15. A teď nezapomenu na ten zbytek. 15 plus, plus 4 rovná se 19. 19. To jsem nenapsal úplně hezky, napíšu lépe. Tak. Výpočet správně. Jdeme dál. 190 děleno 50. Aha, tak jak to bylo v té tabulce? Nejdříve najít ten nejbližší nižší násobek, ale pozor, tady nehledám násobky 5, ale 50. Takže 50, 100, 150. Hele, ono je to vlastně stejný. Tady přibyly nuly, takže já to můžu udělat rychleji. Takhle, to je 150. 150 děleno 50, tak to je taky 3. A teďka 3 50, 50 rovná se 150 a do 190 nám chybí 40. Zkouška správnosti. 3 x 50, 3 x 5, 15 a 0 k tomu, 150, nesmím zapomenout na zbytek, 150 plus 40 rovná se 190. Zase dobře vypočítáno. 1900 děleno pětisty. Tak zase hledám ten nejbližší nižší násobek 500 ku 1900. No ale teďka už se poučím, budu trošku rychlejší. Takže to je 1500 děleno pětisty rovná se 3. A 3 krát 500 rovná se 1500 a do 1900 chybí 400, takže to je 3, zbytek 400. Zkouška správnosti 3 x 500 rovná se 1500 a zbytek tomu 1500 plus 400 rovná se. 900. Zase dobře vypočítáno. Pro jistotu to řešení. Jo, tady výborně. Tadyhle jsem do toho něco namaloval, není to úplně vidět. Tak, co vy teď? No samozřejmě příklady, které budete počítat vy. Takže přerušte si video, vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení. Tak jste to zvládli. Tady jste něco vypočítali a tady už jste to používali. Takže 43 děleno 6 je rovná se 7 zbytek 1. A teď 430 děleno 67 zbytek 10. 4300 děleno 600 je rovná se 7 zbytek 100. Jdeme na další trojici příkladu. Zase přerušte video a počítejte. Kontrolujeme. 5, zbytek 6, 5, zbytek 30. Pozor, tady se nám toto. 4, zbytek 70. Jdeme na další trojici příkladů. Už jste si vypnuli video, nečekáte. A teď ho máte zapnuté, aby jsme se podívali na řešení. Tak první příklad. 22, zbytek 40. Další příklad 583, zbytek 2. A další příklad 922, zbytek 2. Tak, a máme tady ještě něco, ještě tady máme příklady. Zase jste si přerušili video. A kdo pořádně počítal? Tak tady jsou výsledky. Tentokrát jsou dva bez zbytku, 76 a 80, a tady je 17, zbytek 100. Takže kdo jste vydržel počítat až sem, tak klobouk dolů a myslím, že jste se procvičili v pamětném dělení se zbytkem, když dělitel je zakončen nulami.